Ahoj, takže připravili jsme si teď sestavu pro dýky číslo 3 od Pauluse Hectora Maira z díla Opus Amplissimum de Arte Athletica. Pojedeme to zase pomalu, krok za krokem na počítání, pokusím se k tomu dát nějaký výklad, tak jak jsme to pochopili, pak to zkusíme v nějakém rychlejším tempu. Jo, takže na počítání začneme. Jseš ve spodním držení. Jo. Já mám iniciativu, podám s krokem, podám sem ze zhora, jo, tak aby to prošlo ze zhora do srdce. Jo, čili jedna. Jo. Dva, soupeř to kryje, to může být jako samostatný drill. No. Spolu s nějakým posunem, s krokem do strany, aby se vyhnul, aby šel do něj, aby se mi prostě vyhnul, jo, současně, jo, že to bylo za druhé. Za třetí, já tam provádím takovýhle kryt, to je zobrazeno i na obrázku toho sektora Majera, jo, čili zamezuju tomu, té obraně jeho. Současně tedy beru ruku, strhávám to dolů do strany a podám. Jo. Když je tam pod něho na pravou stranu. Sem, už ho budu dát i nahoru, ale tam podám dolů. Jo. Takže znova, za třetí. No. Jo. Jemu se to nelíbí, tak to kryje samozřejmě. Jo. Bere mi tu ruku, ještě jednou pojď, bere mi tu ruku, strkuje mě a bude s krokem, tak aby se mi dostal dozad. Jo, ještě jednou ze čtvrté. Hop. No. Tak, to se nelíbí mně, jde za páté. Tady kryju tu jeho ruku, současně stahuju nohy k sobě. On má delší ruce než já, tady na ní dosáhnu, jo, kdybychom byli stejně dlouhý, nebo kdyby byl menší, tak mi to stačí třeba takhle, jo, ale tam Paulus Hector Mair tam popisuje, že má dát nohy k sobě, čímž jakoby si prodlužuju svůj možnost prostě na to, abych na ní došáhnul, jo. No, ještě jedno, za páté. Takže to kryje za šesté. Jo, já tam zdvojitej kryt. Jo, kryje to a současně tu svoji ruku tady drží. Jo, čím přitváří dvojitej kryt. Já to prolamuju tím, že jdu do něj. Beru ho pod paždí, otáčím, podám. Jo, ještě jednou, za šesté, hop, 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 hop. Jo, vezmeme to z druhé strany, aby to bylo vidět z druhé strany. Tak. Jedna, jo, jenom podám na tebe, jedna. Hop. Dva, kryješ to. Jo. Tři. Hop. Čtyři. Pět. A za šesté. Vidíme to teď nějakým rychlejším tempu s maskama. Je to zkusit točit.